to become Nick Diamond. Ty máš musí vám prostě jo, nechvíte. Ty mám se doma. Jsem si jo, jsi to doma, daráš, prodáš. To ne, tak. No? Dobré, dobré. Díky moc. Díky za sebe. Tak bylo štěte. Ukaž mu fakt, co pěkně. Čau, pusu. Pojď mu tady šau. Já už jsem se doměl. Ne, dík, vole. To je hůz tohleto. Jsem jí taky spát, dobrou. Čau, Míšo. Čau. Já to budu dívat na Facebooku. Skaž nám něco na YouTube. Vezmu mi budu. Jo, zlatý. Skaž nám něco na YouTube. Skaž nám něco na YouTube. Co? Skaž nám něco na YouTube. Víš mi prdel, vole. Čau, no, čau. Bacha na kytičky. Na kytičku.